Dobře. Takže tu natáčí. Můžeš u toho aj mluvit, jo, když tak. Jo, do toho. Takže připravit, pozor, hrajem, Trojka volá v den. Trojka? Trojka volá v den. Pašku, a říkaj, co dělá? No, tady utěká. No. Jednička. Jednička. Junáci. Čau. Jednička Junáci. Jasná z hůru volá. Jednička Junáci. Ne, to ne. Tady běžím a zbíráme prostě. Čtverka luch nebo co? 26 připraven. Připraven? Mhm. Čtverka luch. Jak? Čtverka luch. A to už natáčí? Aha. Jo. Z hůru. Jo? 30 dožiješ vlasti. 30? Jo, 30 dožiješ vlasti. Ty nás volá den. Peťo. Pětka kvetem. Dvě. Pětka kvetem. Kvetem? Jo. Ne kveten, kvetem. Kvetem? Kvetem. No, proč to tu já jsem vás řekl, jo? V obraně. To, třeba
šestku, a vem sebou, šestku, desítku, a vem sebou to, šestku, desítku a třináctku třeba. Vašku, a vem sebou domů tady, šestka, jo? Já to pojď za ní. Adame! Šestku, najdi šestku. Šest, pojď, to je jednička. Pojď za mnou. Pojď za mnou. Sedmička. Jo, šest. To je devět. Kývá. Kývá. Šest kývá, to potřebujeme. Máme šestku. Šest kývá. Tady jsme byli. Jo. Jestli to bude spasit, tak to máme. To, co máme. Co? To, co máme, devítku. Ne. 16 z hůru. To máme 16 z hůru. Jo. Jo, 14. 14. Cíl, pojď! Pojď ale! Nemyslíš, že by se to už mělo vypnout, ta kamera?